za posledních pár dní se naše země proměnila v diktaturu. Tihle lidé mají pravdu. Vláda nás dírá z kůže. Chceme svobodu slova, tvrdí demonstranti z Václaváku. Přicházíme o naši zásadní svobodu chovat se jako úplní dementi. Třeba když učíme malé děti, že je Putin fajn. Státní zástupce obžaloval češtinářku z pražské základní školy. Při výuce obhajovala agresi Ruska na Ukrajině. Nebo svobodu, že nám může už úplně mrknout v Bembeřici. Čtyřměsíční podmínka pro Ladislava Vrabela. Soud potrestal jeho výroky na internetu o tom, že česká vláda chce ze stíhaček zaútočit na Ruskou federaci jadernými zbraněmi. Ano, kdo by to byl řekl? Bývalý majitel pizzerie z Českých Budějovic není úplně odborník na jaderný arzenál v českém letectvu.